Ahoj děti, podíváme se na stranu 3, je nadepsána bod, přímka, polopřímka, úsečka, prohlížím si úvodní žlutý rámeček, no a zde si zopakujeme, co bychom všechno měli vědět o přímce, polopřímce a úsečce. Tak co je tady na tom prvním řádku? Přímka je nekonečně dlouhá přímá čára. Nemá počátek ani konec. Takže kdykoliv narýsujeme přímku, nikdy jsme nenarýsovali celou, protože ji vždycky můžeme narýsovat ještě další. Polopřímka je část přímky a má vždy počáteční bod. Takže přímka, to je celá přímka a polopřímka má počáteční bod. No, něco jako polovina přímky, polopřímka. Vidíme polopřímku AB s počátečním bodem A. Úsečka je část přímky a má vždy dva krajní body. Jeden krajní bod, druhý krajní bod, takže víme, že úsečka je otuť, potuť, mezi krajními body. Tak, druhý řádek, to bude něco o zapisování. Přímku zapisujeme malým písmenem, například p. Přímku můžeme zapsat také pomocí znaku a dvou různých bodů, které na ní leží, například přímka EF. Takže u přímky u zapisování přímky máme dvě možnosti, buď malým písmenem, nebo Touhle obousměrnou šipkou na obě strany a dvou bodů, které na přímce leží. Jak je to u polopřímky? Polopřímku zapisujeme pomocí znaků a tady je to jenom jednosměrná šipka, počátečního bodu a libovolného dalšího bodu polopřímky, například polopřímka AB. Takže tady máme polopřímku AB, první písmeno je počáteční bod polopřímky a to druhé je ten další libovolný bod polopřímky. Tohle je důležité hlavně, když budeme popisovat ty polopřímky, které směřují na druhou stranu. První písmeno počáteční bod a druhé písmeno ten bod, přes který polopřímka běží. No a úsečka? Úsečku zapisujeme pomocí jejich krajních bodů, například úsečka CD, tak to je tahle tam. Tam nám stačí ty krajní body. Nic víc nepotřebujeme. Fajn. Třetí řádek. Délka. Délku přímky nelze změřit. No tak samozřejmě. Něco, co je nekonečné, nemůžu konečně změřit. Polopřímka. Délku polopřímky nelze změřit. Ano, zase. Máme počáteční bod, ale nevíme, až kam máme měřit. Tady na tu stranu je to také nekonečné. Počáteční bod je součástí polopřímky. Takže polopřím, k polopřímce patří i tenhle ten počáteční bod. Tak a poslední, délku úsečky lze změřit. Ano, víme odkud, kam. Krajní body jsou součástí úsečky. Takže ještě o tom měření, přímku nezměříme, polopřímku taky ne, jenom Úsečku. Takže jsme si zopakovali všechny základní informace, které bychom měli o přímce, polopřímce a úsečce vědět. Takže se podíváme do cvičení 1, přečteme si zadání, rozhodněte, který zápis odpovídá barevnému znázornění. Takže si všechno to, co jsme zjistili, nebo si zopakovali na žlutém rámečku, tady prověříme. Tak co vidíme? Vidím tady počáteční bod a tady to běží někam daleko, takže je to polopřímka. Kde tady? Vidím polopřímky. Tady, tady, ale jednou je tady polopřímka yx a po druhé polopřímka xy. Jaká je tahle Takže první písmeno je to, kde je ten počáteční bod x a druhé ten libovolný. Takže tohle je polopřímka xy. Tady vidím přímku, která je ale popsána pomocí dvou bodů, které na ní leží. Tak tohle to ne. Tady je. Tady je ta značka, znak po přímku, přímka AB. Tak, ano, ta obousměrná šípka. Je to nekonečné na jednu i na druhou stranu. No a tady, jasný, tohle je úsečka, ta nemá na začátku žádný znak, jenom ty dva krajní body, úsečka CD. Tak, máme to dobře, výborně, máme to dobře. Takže jsme si zopakovali základní informace o přímce, polopřímce a úsečce.